Následujících 10 minut bude patřit pořadu správným směrem. Vyrážíme na silnice ve vašem okolí a zajímá nás hlavně bezpečnost a prevence. Vítejte u obrazovek. Jak se liší ochranný cyklopruh od cyklopruhu vyhrazeného? Co je to piktogramový koridor a jak se správně chovat na sdílené stezce? V zájmu příjemnějšího a hlavně bezpečnějšího soužití cyklistů s řidiči a chodci nechalo město Brno vyrobit dva videospoty s podtitulem Jezdi férově. Housnoucí doprava v centru Brna vede mnohé motoristy k rozhodnutí přesedlat z auta na kolo nebo na koloběžku. Město proto vyšlo všem účastníkům silničního provozu vstříc a nechalo vytvořit dvě videa, která vybrané otázky cyklodopravy přístupnou formou objasňují. Na jejich tvorbě se podílel také BESIP a policie České republiky. Vznikly dva šoty, které jejich cílem je vlastně přiblížit účastníkům silničního provozu jednak pravidla silničního provozu z pohledu chování cyklistů v městské aglomeraci s využitím nových, řekněme, technických řešení, jako jsou cyklopruhy, cyklopiktogramy a tak dále. Všechny situace a problémy popisované ve videích vycházejí z případů, kterými se policisté v provozu často zabývají. Jejich děj se navíc odehrává na příkladech konkrétních brněnských ulic a křižovatek. Ti širší mohou v případě nutnosti do cyklopruhu přesáhnout. Nesmí tím ale ohrozit nikoho na kole. A i když k tomu může svádět, cyklopruh není parkoviště. První z videí vysvětluje rozdíly mezi vyhrazenými a ochrannými cyklopruhy a piktogramovým koridorem. Zatímco cyklopruhy jsou cyklisté povinni využít a mají v nich také přednost, piktogramový koridor má spíše doporučující charakter. Přibývá takto značených úseků a začínají konečně jakoby i do sebe zapadat. Takže to, co dříve nefungovalo, že byly cyklostezky a různé značení od někud nikam, jakoby, ale bylo to vždy spojeno s tím, že dle možností tedy se alespoň část úseku udělala, tak teďka konečně ty úseky začínají na sebe navazovat. Ze druhého spotu se diváci dozví, jaká práva a povinnosti jsou spojená s využíváním sdílených a dělených stezek, nebo jak by se měli cyklisté chovat v pěších zónách s povoleným vjezdem bicyklům. Videa jsou určena k použití na sociálních sítích a jako učební pomůcka i do škol a autoškol. Když sedneš do auta, připoutej se. Donekonečna omílané pravidlo, které řidiči často slyší, je od svých spolujezdců. Tondovi dnes bohužel nepomůže ani dobrá rada přítele. Připoutaní řidiči umírají 14x častěji než ti připoutaní. Na předním sedadle vám bez pásu hrozí 6x větší nebezpečí a na zadním dojdete k úhoně 4x častěji. Vůbec přitom nezáleží, jestli jedete přes celé město nebo jen malý kousek. Pokud jedete 50 a prudce zabrzdíte, zvýší se hmotnost vašeho těla 60x. Průměrná žena bude při nárazu vážit rovné 3 tuny. Průměrný muž dokonce 5,5 tuny. Bezpečnostní pásy zachrání v Evropě každoročně 12 000 lidských životů. Na silnici se o život hraje každý den. Dbejte na svou bezpečnost. Už to padlo nejen v našem pořadu mnohokrát. Cyklisté jsou jedni z nejzranitelnějších účastníků silničního provozu. Předtím, než vyrazíte na kolo, se podívejte na náš další příspěvek.
Stav kola, nejdůležitější věc, kterou cyklista musí před jízdou zkontrolovat. Pokud nemáte čas na prohlídku, ověřte alespoň brzdy, nejlépe na začátku jízdy. Na cestě vás řidiči musí vidět. Červené světlo vzadu, bílé vpředu a reflexní prvky. Čím více, tím lépe. A další důležitá věc. Pokud cestujete dál, vyplatí se vybrat trasu. Nejen kvůli pohodlí na cestě, ale pro větší bezpečí. Čím více se vyhnu silnému provozu, tím samozřejmě jsem udělal více pro své bezpečí. Takže určitě volit klidnější trasy, cyklostezky, silnice s malou intenzitou provozu a komunikovat s řidiči. Tím se myslí nezapomínat na to, že je dobré na tom kole ukázat dopředu, mít oční kontakt s řidičem, speciálně při odbočování doleva na kole si musím být stoprocentně jist, že ten řidič za mnou ví, co já dělám, že ví, že tam jedu. Nejčastější prohřešky, kterých se cyklisté dopouštějí, je jízda v místech, kde jim to zakázáno, jako například na chodníku. Dále také v případech, kdy jede větší počet cyklistů, tak například jízda vedle sebe, nikoli za sebou, jak to ukládá zákon. Cyklisté jsou často málo osvětlení a podle policie jsou vůbec nejneukázněnější skupinou v dopravě. V součtu všech nehod s cyklisty je podle statistik vina na nich v 60% případů. Z tohoto množství je navíc průměrně každý čtvrtý pod vlivem alkoholu. Riziko by si měli uvědomit i řidiči. Cyklisté často dělají to, že na červené zastaví na pravé straně vedle toho vozidla. Tam je ale právě slepý úhel, kde ho potom to vozidlo, speciálně větší vozidlo, nevidí. Většina nehod cyklistů bohužel končí zraněním. Uvítali bychom to, aby cyklisté více dbali na svou bezpečnost, aby si uvědomovali, že společně s chodci a s motocyklisty patří do té nejohroženější skupiny účastníků silničního provozu a aby používali bezpečnostní prvky i v případech, kdy jim to přímo neukládá zákon, jako například přilby. Za řídítky hrozí nebezpečí na každém šlápnutí. Bez přilby ale riziko úmrtí asi 20x vyšší. Základní škola v Šardicích na Hodonínsku organizuje dopravní výchovu sama. Každý žák se s ní setká ve všech 9 letech povinné školní docházky. Dopravní den, který se uskutečnil na fotbalovém stadionu v Šardicích, zakončil cyklus letošní dopravní výchovy zdejší základní školy. Konal se jeho 12. ročník a zapojili se do něho všichni žáci školy. Způsob výuky dopravní výchovy je v Šardicích unikátní. Spočívá v tom, že žáci 9. třídy jsou mnou jako učitelem občanky a metodikem prevence proškolení během školního roku v dopravní výchově a oni sami potom jdou do tříd a tu dopravní výchovu předávají svým mladším spolužákům. Takže mluví s nimi o značkách, mluví s nimi o pravidlech silničního provozu, ať už pro chodce nebo pro cyklisty, o řešení křižovatek, o tom, jak se chovat v provozu bezpečně. Deváťáci byli také hlavními organizátory celodenního dopravního dne. Zorganizovali jízdu zručnosti i na dopravním hřišti, testy z oblasti pravidel silničního provozu i první pomoci. Studentky střední zdravotnické školy z Kyjova pak zajistili praktické ukázky první pomoci a v rolích rozhodčích byli na místě i policisté. A musíš být na spík, protože tlačíš celým tělem vlastně. A musíš být na ruku. A tam se a toto jsou značky příkazové, takže to určitě není stejná informace. Ale podívej, když by ta jednosměrka byla ve směru jízdy, tak tam bude tato. Tím, že se to koná každý rok, tak vlastně ten žák naší základní školy od 1. do 8. třídy se toho účastní jako soutěžící a v 9. třídě se toho účastní jako organizátor, kdy vlastně ta stanoviště mají sami ty deváťáci na starosti, obsluhují je, takže musí umět, musí vědět, aby to zvládli, aby ten celý den mohl fungovat. Podle učitelky občanské nauky Heleny Švandelkové si tak děti lépe zažívají pravidla silničního provozu, což je důležité zvlášť pro ty starší, které už na kolech jezdí na větší vzdálenosti. Se zorganizováním dopravního dne pomáhají školy drobní sponzoři stejně jako obec. Finančně přispívá BESIP a Jihomoravský kraj. Pořad správným směrem právě dorazil do cíle. Mějte se skvěle a u dalšího vydání se těším na viděnou. Zkusme si, jak ovládáte dopravní předpisy. Svislá dopravní značka mě jako řidiče osobního vozidla informuje o tom, že
Za A, pokud při 90-kilometrové rychlosti vidím za autem před sebou tři šipky, jedu v bezpečné vzdálenosti. Při 60 stačí dvě. Za B, pokud při 90-kilometrové rychlosti nechám před sebou volno pro tři další vozy, jedu v bezpečné vzdálenosti. Při 60 stačí dvě. Za C, značka nemá žádnou souvislost s bezpečnou vzdáleností. Informuje mě o nejvyšší povolené rychlosti. Správná odpověď je za A. Dopravní značka zobrazuje minimální počet šipek na vozovce, které by měl řidič vidět na vozovce za vpředu jedoucím vozidlem za uvedených rychlostních podmínek.